Ahoj, zdraví vás Pípek dnes u třetího videa z Minecraftu. A dnes budu natáčet sám a budu natáčet ze serveru Familie Craft. Ale tenhle server už hraju asi tak 3 hodiny. Teprv. A hrozně moc se mi líbí, jo. A chtěl bych poděkovat, za prvý bych chtěl poděkovat jakoby výrobcům, kdo to vyráběl, protože tenhle server se mi fakt dost líbí, ale jakože fakt. Líbí se mi tady doly, se mi líbí, ty vám taky ukážu, že když zničí strom, tak prostě jakoby on se zboří celý. Ale je to fakt hrozně pěkný. I celý tady, jako se mi to úplně celý líbí, ta příroda. A když jakoby vlezete do portálu příroda, tak počkejte, já vám to ukážu, já tam hned doběhnu. Ne, tam ne. Tady to je? Ne. Tamhle to je, jo. Takže tady, když vlastně já zběhnu, tak se mi hrozně fakt líbí ještě tady ty designy, jakoby. Když proběhnu portálem, tak se mi tady líbí tady to. To je fakt hrozně moc pěkný. Ukrutně moc se mi to líbí, fakt. Tady máš akáciový les, břízový les, příroda. Počkej, v té přírodě jsem ještě nebyl. Ale jakože fakt se mi to líbí, no. Hustý. Wow. To je fakt pěkný, jo. Takže fakt jsem hrozně moc rád za tenhle server. Fakt se mi líbí. Budu hrát furt denodenně prostě. Bez přestávky. Ale fakt se mi líbí ještě tady ty bažiny. A pak vám ukážu ty doly, jo. Ty jsou taky úplně luxusní. Tady ta bažina, to je úplně fakt dobrý, jakože. Tady když máš, to je fakt pěkný, jako. A ještě vám ukážu ty doly. A pak vám tady na tenhle server dám IPinu do popisku. Ale jediný, asi co se mi moc tak zas až tak nelíbí, ale jako jinak fakt je celý dobrý ten server. Jediný, co se mi tu asi nelíbí, že když se někam chceš portnout, že to prostě hodně dlouho trvá. To trvá 5 vteřin, než se portneš. Ale jako jinak fakt je to dobrý. Ale tady máš železo, vlnu, takhle, úplně všechno prostě. Jsou mega velký doly prostě. Ty vaďo, já právě že ještě nevím, co bych k tomuhle serveru řekl. Protože se mi líbí úplně totálně celý, že bych ho normálně zežral. Takže já budu asi už končit, ale když když se připojíte na tyhle servery, když ho vyzkoušíte, tak mi napište třeba do komentářů, že jste si ho zahráli a jaký je, jestli je dobrý nebo na nic, jo? Takže díky a to bude zatím všechno. Tak čau.